Děkuji, děkuji za uvedení. Je mi velkou ctí, že tady s vámi mohu být. A nejenom sama se sem postavit, také stupinky moc neoblibuju, ale hlavně naslouchat tomu, co je řečeno, a naslouchat i vám, vašim dušičkám, vašemu vnímání, vašemu cítění, které je nádherné. Z toho všeho, co tady bylo řečeno, nebo co jsem měla možnost já dnes vnímat a slyšet, tak se krásně ukazuje, jak jsme ve svých oblastech i ve svých vyjádřeních jednotlivé pucle, jednotlivé části velké mozaiky a všichni tvoříme jeden velký obraz. Obraz toho, co chceme. Bylo tady krásně řečeno od paní Feminové, že často víme, co nechceme a je potřeba, abychom si uvědomili to, co chceme. To platí pro naši každodennost, protože všechno, co žijeme, začíná v naší hlavě. Náš mozek pracuje řečí obrazu a my si nejdříve musíme vytvořit představu, co chceme žít, jak to chceme žít, a potom najdeme i nástroje a cestu k tomu, jak to realizovat. Já se věnuji v základě, nebo mým tématem je lidský život, obyčejná každodennost, každodenní život, který považuji za tu největší duchovnost, která je. A moje zkušenost říká, že každodenní život, kterému věnujeme pozornost, objevujeme ho a poznáváme, nás právě k té hluboké duchovnosti přivádí. Pracuji tedy s lidmi a pomáhám jim na základě svých zkušeností nebo nabízím své zkušenosti a svoji cestu, verze, možnosti, které oni mohou objevit i v sobě a použít, aby našli cestu hlavně k sobě a cestu ke své duši. A když tady tak krásně mluvíme o tom, jak chceme mít novou společnost, tak je to úžasné, je to skvělé. Už je to tady. Co je tady? Je tady stále vývoj, který graduje. Vývoj člověka, který se dostal do určitého bodu a může se dostat do zlomového okamžiku a překmitnout do jiné formy vědomí, do jiného vnímání, prožívání světa i sebe sama. A toto já vnímám jako velmi důležité, to vnímání, cítění a prožívání sebe sama. Takže ke všem těm příspěvkům, které tady byly řečeny a budou řečeny, bych chtěla nabídnout jakýsi základ, který se týká nás všech, protože ve všech oblastech se prožívá člověk. Člověk sám sebe u sebe, prožívá sebe sama ve svém nitru. A změna, která může nastat v celé společnosti, musí nastat u každého člověka. Já řeknu jenom takový příklad, co můžeme udělat, kde můžeme začít, jak můžeme vytvořit nové základy, protože k těm všem vizím potřebujeme základ. A základ jsme my a naše prožívání. Například podívejme se, jak jsme vzděláváni. Jsme vzdělání ve školství, jsme lidé hloubaví, zvídaví, objevujeme, umíme tento princip naplňovat. Rozvinuli jsme naši schopnost zabývat se hmotou, objevujeme ty nejniternější částečky naší hmoty, ve které se pohybujeme a umíme vytvářet díky tomu poznání úžasné věci. Jednoduchý příklad, mobilní telefon dnes je samozřejmostí v našem životě. Čili zkvalitnili jsme to prožívání ve vnějším světě a naše používání vnějšího světa, naše používání hmoty. Jsme k tomu připravováni už v základní škole. Fyzika, chemie, biologie, to jsou obory, které se učíme už na základní škole. A já jsem si za celou tu dobu své praxe uvědomila jednu důležitou věc, že obor, kterému se nevěnujeme v základním školství, je vlastně život. K životu nás nikdo nepřipravoval. Jediné, co jsme navnímali, byli naši rodiče, kteří jsou pro nás jakýmsi vzorem. Vůbec to tak nevnímáme jako děti, když přicházíme do rodiny. Vidíme je, oni se nějak chovají. My se ještě často smějeme, když vidíme malé dítě, jak kopíruje své rodiče. Je, to dělá stejně jako ty, nebo to dělá stejně jako babička. Děti nás kopírují, nemají jiný vzor. A stejně tak, jako my přebíráme ty vzorce jeden od druhého, tak stejně tak máme ve svém základě
řekněme, ve svém egu, které je postaveno na sobectví a na strachu, tak máme všichni určité programy. Programy v naší mysli, které jsou právě s tím strachem a se sobectvím spojené, a proto tyto programy se projevují v soutěživosti, v boji, v dokazování. V naší běžné každodennosti to vidíme. Všichni usilujeme o to, abychom dostali lásku. Jenomže jsme si lásku zaměnili za biznis a domníváme se, že dostaneme lásku, když budeme úspěšní, když budeme ti nejlepší, když budeme mít ty nejnovější možnosti, když trumfneme toho spolužáka, kolegu, kohokoliv jiného. Toto jsou programy, které v nás působí a my o nich vůbec nevíme. Nikdo nás neučil, že tomu tak je. A jestliže chceme mít novou společnost, tak ta společnost je postavená z lidí. Tak potřebujeme přetvořit nového člověka. Vytvořit člověka, který si bude uvědomovat svoji sílu, svoje hodnoty, a aby si to mohl uvědomit, tak jednou z cest je, aby viděl, co vlastně těmi hodnotami není, a on to žije. Protože my žijeme v určitých rituálech. Že známe ty automatizmy, které nás ovládají. Máma mi něco řekne, já okamžitě odpovím, že jo, partner mi zrovna teď nepochválí oběd, no, tak mě to naštve. To jsou ty jednoduché pingpongové hry, které hrajeme s druhým člověkem, ale i sami se sebou. Stejně tak to působí ve škole. Nevím, možná jste mnozí učitelé, jestliže má kantor ve škole dítě, které škodí nebo šikanuje, tak ho musí řešit a musí ho řešit často mocensky, aby ho zvládnul. Ale kdyby například ten kantor nebo ten partner věděl, že ten druhý člověk si jenom řeší nějaký svůj vzorec, nějaký svůj strach, nahrazuje si něco, co nedostal, tak by mohl s tím druhým člověkem jednat jinak. Jestliže kantor bude vědět, že dítě, které šikanuje, se bojí, že dítě, které šikanuje, má v sobě velkou bolest a řeší si ji například tou šikanou, jestliže to dítě, které šikanuje, uslyší ve škole, že se bojí, že je to vzorec, proces, který zviditelňuje jeho strach, tak se bude muset zastavit a udělat změnu. Protože se dají karty ven, uvidí, co to vlastně žije. A proto se domnívám, že opravdu předmět, život, základní principy, základní témata života o tom, na čem je náš život postaven, proč žijeme zrovna to, co žijeme, proč žijeme takové a takové vztahy, proč jsme takoví, z čeho vychází naše osobnost, z jakých vnitřních přesvědčení, tvrzení a názorů. Když toto budeme vědět, tak budeme mít jiný postoj k sobě. Budeme i vidět jeden do druhého. A potom postupně možná ani nebudeme potřebovat i mobilní telefony, protože si budeme vidět do hlavy. A tenhle ten proces, který vlastně vychází z prastaré moudrosti, všichni asi víme, že smaragdové desky obsahují krásnou výzvu poznej sám sebe. O tom to je. Poznej sám sebe, poznej to, co žiješ v té praxi života, a potom se můžeš snadněji podívat hlouběji do sebe a objevit, kým skutečně jsi. A dnes je spousta lidí, a já se skláním před každým z nich, kteří vědí, že nejsou jenom ta mysl, jenom ta hlava, která něco chce a která se něčeho bojí, která musí dokazovat, aby procítila svoji hodnotu. Těch lidí je spousta a je potřeba, aby jich bylo ještě více, aby naše vědomí mohlo překmítnout a abychom, a teď nabízím svoje poznání, svůj názor, abychom mohli naplnit myšlenky, témata a učení, které tady máme už 2000 let, které k nám před 2000 lety přišlo přes bytost Ježíše Krista. Já sama mám svoji cestu s jeho učením ve svém srdci spojenou a on nás učí, hledejte království nebeské ve vás a vše ostatní vám bude přidáno. Takže k tomu poznání sebe sama, kdo jsem, co žiju ve své praxi, proč dělám to, co dělám, tak mohu přidat
poznání sebe sama v hlubině své duše a objevit, poznat, že já jsem tou bytostí, tou duší, která je za myslí, která je za těmi programy, které říkají, nejsi dost dobrá, musíš se snažit, musíš makat, musíš dokazovat, aby tě měli rádi. A jednou z otázek, které Česká konference tentokrát nabízí, je i, zda se dá tvořit nová společnost na starých základech. Já jsem se zamýšlela, jsem si říkala, tu otázku můžu přejít, ale samozřejmě, že je potřeba vytvořit něco nového na nových základech, ale k těm základům patří i náš postoj k tomu starému. My si velmi často nabíháme na kritiku a na soudy. A soud je základ, který nás sráží na kolena. Jestliže soudíme, budeme souzeni. Dokud se nezbavíme soudu a neuvidíme, že jsme rovnocenní, že každá částečka života, každý člověk života má svoji stejnou cenu z pohledu života a je na mě, jak já na ní reaguju. Že každý člověk v zorném poli mého života je tady pro mě. Je tady pro mě, aby mě umožnil něco se naučit. A to je kvalitativně úplně, aspoň v mém chápání, kvalitativně úplně jiný pohled na život, když vidím, že všechno má svůj smysl, jenom já mu v dané chvíli nemusím rozumět. A jestli se dá stavět na základech, na stávajících základech společnosti, tak z této věty bych, nebo z této otázky bych vyňala to, pojďme se naučit přijmout s čistým srdcem minulost takovou, jaká byla, se vším, co obsahovala. Pojďme si uvědomit, že nás něco naučila a někam nás dotvořila, každého. A teď přítomný okamžik nám slouží k tomu, abychom mohli jít dál. Že i naši rodiče prošlapali cestu, která byla mnohdy velmi těžká. A my se na ně někdy díváme s despektem. Ale oni prošli tu část cesty, která nám posloužila, abychom my mohli jít dál. Já se nebudu více rozpovídávat, chtěla jsem sdělit jenom tuto myšlenku. Jestliže kdokoliv má možnost přispět k tomu, abychom ve své občanské vzdělanosti se trošičku rozvinuli se o téma život. Já jsem ochotná přispět všemi svými silami, protože naším společným dílem je život. Děkuji vám za pozornost, buďte šťastní.